Dobrý den. V poslední době se stalo obecně známou pravdou, že lidé s autismem a jejich rodiny nemají v České republice lehkou situaci. Stejně tak je tomu i v Olomouckém kraji. Lidé s autismem a jejich rodiny řeší celou řadu problémů, které se týkají především nedostupnosti potřebných služeb, ale také řeší nepochopení okolí. Tyto problémy si Olomoucký kraj už před nějakým časem uvědomil a začal hledat možnosti jejich řešení. Pro tento účel vznikla i pracovní skupina, ve které se potkávají jednak odborníci, kteří se touto problematikou zabývají v nejrůznějších oblastech, ale jsou tam i zástupci rodičů, dětí s poruchou autistického spektra. Na webových stránkách Olomouckého kraje jsou postupně zveřejňovány informace, které by mohly lidem s autismem a jejich rodinám pomoci při řešení jejich nelehké situace. Rovněž jsou tam zveřejňovány informace a výstupy z pracovní skupiny. Na tuto webovou stránku se dostanete přes hlavní menu webu Olomouckého kraje, přes část sociální záležitosti, kde potom naleznete přímo odkaz na problematiku osob s poruchou autistického spektra a dostanete se až na tuto stránku. U veřejnosti zatím není příliš známo, že v případě, že se dostanou do nepříznivé situace, mohou se obracet na sociální pracovníky městských úřadů, kteří jim mohou pomoci při řešení jejich nepříznivé sociální situace. Platí to i pro lidi s autismem a jejich rodiny. Pokud se ocitnete v situaci, kdy budete potřebovat pomoc, můžete využít právě služeb sociálních pracovníků na městských úřadech nebo magistrátech podle místa vašeho bydliště. A na těchto městských úřadech, většinou na odborech sociálních věcí, jsou i sociální pracovníci, kteří mají informace o specifických potřebách lidí s autismem. Kontakty na tyto sociální pracovníky městských úřadů nebo magistrátu naleznete rovněž na webové stránce, kterou jsme si již ukazovali, v přiloženém dokumentu, kde jsou právě kontakty na všechny tyto sociální pracovníky. Je nutné zdůraznit, že plánování aktivit ve všech oblastech velmi komplikuje fakt, že neexistuje dostatek informací o potřebách osob s poruchou autistického spektra a informace o místech, kde tyto osoby žijí. Při činnosti pracovní skupiny byl vytvořen dotazník, pomocí kterého lze velmi detailně zmapovat potřeby osob s poruchou autistického spektra i vize týkající se zajištění osoby s autismem v budoucnosti. Vyplnění dotazníku je samozřejmě dobrovolné. Nikdo se nemusí obávat, že by údaje byly jakkoliv zneužity. Více o ochraně osobních údajů naleznete v textové části dotazníku. Stěžejní informace jsou zaneseny v anonymizované podobě do mapových podkladů, které při své činnosti využívá Olomoucký kraj. Pokud zvážíte, že nám dotazník vyplníte, naleznete ho pod odkazem Problematika osob s poruchou autistického spektra v sekci Dokumenty ke stažení pod názvem dotazník. Na téže webové stránce je k dispozici adresář kontaktu na instituce zabezpečující podporu a pomoc osobám s poruchou autistického spektra. V uvedeném seznamu jsou informace o dostupných sociálních službách, školských zařízeních, volnočasových aktivitách a v neposlední řadě i zdravotních službách, ve kterých je kladen důraz na obor pedopsychiatrie, psychiatrie a psychologie. V současné době je již distribuován průkaz osoby SPAS, prostřednictvím kterého lze těmto osobám zajistit odpovídající přístup a respekt při jednání s institucemi. Umožňuje držiteli průkazu přednostní vyšetření ve zdravotnickém zařízení, upozorňuje na specifika v komunikaci, případně lze ho využít při řešení krizové situace na veřejnosti. Využití průkazu jeho držitelem je dobrovolné. Pokud chcete získat průkaz osoby SPAS, kontaktujte praktického lékaře, případně praktického lékaře pro děti a dorost osoby s autismem. Na základě diagnózy zanesené ve zdravotnické dokumentaci zajistí vyhotovení průkazu. Pomocí QR kódu lze do průkazu zanést informace o komunikačním profilu a specificích osoby s autismem. Tyto informace lze průběžně aktualizovat. Pokud chcete získat bližší informace o průkazech osoby SPAS, naleznete je na webové stránce Ministerstva zdravotnictví České republiky v sekci Odborník ve svislém menu pod pojmem autismus.
případně na webových stránkách Olomouckého kraje pod odkazem Problematika osob s poruchou autistického spektra v části Dokumenty ke stažení.